Dobrý den, vítejte u pořadu k věci. Naším dnešním hostem je ředitel Pražské zoologické zahrady Miroslav Bobek. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. U vás se teď líhnou nebo už vylíhly želvy záhadné a oni jsou dokonce obklopené i zločinem. Jak to s nimi je? Ježiš, teď jste to řekla tak, jako že vzou jsou obklopené zločinem. Byly obklopené zločinem, protože byly stejně jako mnohé jiné želvy zabaveny pašerákům a dostali se k nám do zoo Praha. To není jenom jejich případ. Takových želv velmi vzácných máme celou řadu. Třeba, že v Hongkongu byla kdysi zabavena ohromná zásilka želv. Ale pokud jde o ty želvy záhadné, tak skutečně se k nám také dostali takovouto cestou. To, že jsou záhadné, to konec konců i vypovídá o tom, že se o nich skoro nic nevědělo. A když se teď u nás líhnou, tak je to velmi, řekněme, takové až atypické, protože není to někde v líhni, tak jak se to obvykle dělá, ale oni žijí úplně na volno v indonéské džungli a tam se i rozmnožují. Takže kolega Vojta Víta hlavně a Petr Velenský tam chodí a vlastně hledají pak, pak ta mláďata. A... To tam máte v zoologické zahradě víc zvířat, které k vám přišly právě, že byly zabaveny? No samozřejmě. Já jsem, já jsem kromě těch želv více druhů, třeba Orlície Bornejské, které chováme také v indonéské džungli, veliké vodní želvy, tak ty právě byly z té velikánské zásilky zabavené před mnoha lety v Ázii, kdy vlastně zoologické zahrady v Evropě a v Americe, pak bylo to snad 10 tisíc želv, se ale spousta jich uhynula a zoologické zahrady pak vlastně se o ně postarali a v Evropě to organizovala právě ZOO Praha. Jinak takovými typickými zvířaty, která pocházejí ze zabavených zásilek, jsou papoušci. v pavilon, náš pavilon papoušků, je na pavilon. tom do určité míry postaven, že skutečně se k nám dostali ptáci takhle, takhle zabavení. Protože my jsme i cites centrum, čili když je něco zabaveno, tak to jde k nám do cites centra a potom, když ty ta zvířata jsou ze Státněna, tak to stát potom daruje nám ty ex exempláře. A to ta země, odkud to zvíře pochází, nechce ty zvířata zpátky? No tak, jednak se to vždycky, vždycky úplně neví. V některých případech třeba i ano, ale tam pak nejsou kapacity o to, aby se o ta zvířata postarali a nějaké vypouštění do přírody v takovýchto případech už by mohlo být kontraproduktivní, protože třeba když jsem zmínil ty želvy, že byly nemocné spousta, že jich uhynula, tak tím byste do volně žijících populací zavlekla choroby, protože to prostě byly želvy někde na hromadách v lodi a z různých míst a v podstatě ty choroby to mezi nimi muselo jenom kypět. Velkou událostí letošního roku bylo otevření nového gorilího pavilonu, rezervace Dža. Tak kolik má teď ta gorilí rodina členů? Je, já to musím spočítat. Tři původní samice, mládě ajabu, a džabu a dva noví jedinci. Samecky Sumu a Mojina, dcera Duny. Čili tím jsem, tím sem na šesti. Doufejme, že časem se ten počet rozroste, protože tam máme k povolení, povolení, k rozmnožování goril. Mohla by tam být až dvě mláďata v dohledné době. Tak uvidíme. Samozřejmě, abychom tady nezapomínali na další gorily, ty zůstaly v pavilonu původním. Richard se svými dvěma syny. A to tak zůstane? To tak zůstane. Proč nemůžou tam? být spolu? No tak především, především, jak si Richard už má už měl potomky, ale hlavně ta jeho krev, ty jeho geny jsou v populaci přereprezentované, čili on dostal stopku na rozmnožování. Čili by tam mohl být v tom horním pavilonu, ale ta skupina by tam byla pouze jako expoziční, neměla by šanci mít mláďata, což s příchodem nového samce se tedy zásadně změnilo. Navíc, jak si ti odrůstající synové, dospívající synové Richardovi, ti museli také z té skupiny pryč, protože tam Prostě by docházelo k velikým rozbrojům i v přírodě to také. A to, že Richard zůstal dole s těmi svými dvěma syny, tak já považuji za optimální řešení, protože jednak se znají, funguje ta skupina alespoň zatím velmi dobře. A Richard se vyhnul ohromnému traumatu ze stěhování. On je nesmírně konzervativní, tam by stačilo udělat čáru na, podra, na podlaze a on by byl týden z toho rozhozený. Takže představte si, co by s ním udělalo stěhování. Tím samozřejmě neříkám, že pro něj bylo jednoduché že přišel o část té rodiny, ale přece jenom zase druhá část tam zůstala, takže naštěstí to celé nesl, nesl docela dobře a myslím, že teď už ta situace je naprosto stabilní v obou těch skupinách. No mě teď tak napadá, že chudák, on by se určitě rád množil. No tak rád by asi, ale i když je to otázka. Eh, Martin Vojáček říkal, hleďte, já mám dojem, že ten Richard si oddych, že už nemá Starost o tu rodinu, že už nemá tu zodpovědnost. Takže je to otázka. Lední medvědi u vás jsou v té nejstarší expozici v Zoo a jeden z chystaných projektů je i výstavba z Brusu nového pavilonu Arktida, kam se přemístí. Tak v jaké to je fázi? Tak to je skutečně zásadní projekt i nejdražší projekt, který chystáme, by těch projektů běží víc. Je to teď ve fázi stavebního povolení a přípravy e, projektové dokumentace pro výběr zhotovitele. Čili už opravdu se blížíme k tomu, že třeba za rok by se mohlo začít stavět, pokud skutečně nové vedení města potvrdí, že tenhle objekt, který je nejenom pro lední medvědy, ale třeba i pro tuleně, bude financovat. Na druhé straně je pravda, že pokud bychom nepostavili Arktidu, tak bychom se museli ledních medvědů vzdát, protože skutečně ta expozice, jak jste sama řekla, z těch 30. let, tam už to je, tam už to je neudržitelné. A kdyby nebyl výhled té nové stavby, tak už bychom o tamto ty medvědy určitě dali do nějaké jiné zóny. Další téma, vaše velké téma, jsou koně Převalského. Vy jste dokonce v Mongolsku obdržel řád polární hvězdy za mimořádný přínos pro ochranu mongolské přírody a rozvoj česko-mongolských vztahů. Jak velká je to pro vás podsta? No tak bylo to vlastně velké překvapení, protože den před odjezdem e, mi volali z prezidentského paláce, který přijdu. Ale je to, je to, velká podsta, je to velmi významné vyznamenání, de facto nejvyšší, které může cizinec v Mongolsku dostat a je to pochopitelně ocenění pro ZO Praha a pro všechny, kdo se na návratu koní převalského podílejí. Takže zmínil bych třeba armádu České republiky, která má na těch transportech e, nebo měla na těch transportech naprosto, naprosto zásadní podíl. Pravdou je, že já jsem byl po dvou letech toho covidu nebo po dvou a půl letech se podívat v Gobi B, kam jsme ty koně vozili. Tam už jsme s transporty skončili, těch koní už je tam dost a připravujeme vlastně už v době před covidem jsme s tím začali nový projekt na východě Mongolska. Čili já primárně jsem tam byl kvůli tomu novému projektu, že jsme zakládali organizaci, která bude mít v Mongolsku prostě správný statut, aby, abychom, to tam, abychom to tam mohli rozjet. Čili to je před námi ohromný, ohromný plán a ohromný projekt a doufejme, že to vyjde, protože jak si, jak pro Praha obecně zoologické zahrady, to je důležité, tak, co je ještě podstatnější, velice o to stojí mongolská strana. To ať mluvíte s kýmkoliv, nejenom třeba s představiteli v Ulanbátaru, ale i tam v na tom východě, v Dornodu, s místními politiky, s místními lidmi, s místními ochranáři, tak všichni o to strašně moc stojí a jsou připraveni tomu pomáhat. Jak to bude s koní Převalského v Pražské Zó? Tak v Pražské Zó momentálně nejsou. My jsme v tom prostoru jednak stavěli novou vodárnu a teď představujeme ty jejich výběhy. V podstatě tam to bude o hodně jiné, bude tam i doplňková expozice dalších mongolských zvířat, včetně třeba Olgoje Chorchoje. To je no, ten červ? To je ten červ, ale s tím červ, to by bylo na delší povídání. Ten snad neexistuje. No, tak já vám to odvyprávím, jo. ale bude to vyčerpáme čas. Olgoj Chorchoj má být červ, který zabíjí na dálku a žije v jižní Gobi. Když se zeptáte Mongolů, tak ve směs vůbec nevědí, že nějaká taková legenda je, ona to je víc česká než mongolská legenda. Kořeny má u vyprávění paleontologů a zejména v knize jednoho ruského paleontologa, která byla přeložena do češtiny a kde ten Olgoj Chorchoj figuruje protože jsme měli intenzivní vztahy s Mongolskem i v minulosti, tak spousta českých záhadologů hledala Olgoje Chorchoje, takže všichni ho známe. Ale abych to úplně zkrátil, jeho předobrazem byl had, takový zvláštní had, hroznýšek tatarský, který se zavrtává do písku a vylézá právě v době, kdy se má objevovat v té jižní goby a nikde jinde v Mongolsku ten hroznýšek nežije v době, kdy se má objevovat ten Olgoj Chorchoj. Čili to jsem vám ve zkratce řekl, že Olgoj Chorchoj má reálný předobraz a ten také bude v rámci těch našich nových expozic. Takže to nebude No, on nebude to, to zabíjející bude, bude to hrozný šek tatarský. Tak to je hezký příběh. No a to bude kdy? To se teď staví, já nechci říkat ty termíny otevření, ono se pak vždycky něco zdrží, nebo tam s těmi zvířaty máte potíže, ale bude to v řádu měsíců dokončené. Je to tedy plán na rok 2023? Staví se to. Staví se to. Momentálně, pardon, už se už se, už tam probíhá ta, ta stavba. Takže samozřejmě je to jednak dokončení té stavby, pak to takzvané krásnoty, dodělávky, pak adaptace zvířat a pak teprve otevírání. No a vy jste i aktivní autor, vy jste napsal knihu, tady jste nám ji dokonce přinesl ukázat, Ryšavý knihovník, ta je hezká. No a to je takový i vlastně vánoční počin, na co byste pozval lidi na Vánoce do zoologické zahrady? No tak třeba na toho ryšavého knihovníka v uvozovkách, to je Kavy, mladý orangután, který, který, tedy jméno jeho se odvíjí od, prečetových, od prečetových knih a jeho knihovníka orangutana, ale především tedy bych zval samozřejmě na rezervaci Džá, nový pavilon Goril a na luskouny, na vombata, na ta nová zvířata letošního roku. No ale co bych možná v souvislosti s Vánoci měl tady zdůraznit, je to, že kromě všech možných obvyklých programů komentovaných krmení a podobně, jsme se rozhodli, že na štědrý den a oba svátky vánoční budou mít děti vstupné za korunu. Čili chceme takhle víc říct té těžké době rodinám, aby přece jenom ta návštěva zoo pro ně byla finančně. Snažší. Tak to je hezký dárek. Pane řediteli, děkuji, že jste přišel do pořadu k věci a naschledanou. Já děkuji vám, naschledanou.